Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 327. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice a jsme někde u pole louka, to bude spíš louka jenom nějaká. Tak, jsou tady kopce. Fara možná, nebo něco takového, nějaký... by možná sedělo fara vedle kostelíka. Tak, tady jsme na hlavní. Dobrý. A tady je název obce. Nicov. Tak doufám, že v Nicově není nic. A že tam bude aspoň něco. Konkrétně teda by se mi hodila odbočka. Ale to bych asi chtěl moc. Takže opravdu v Nicově nebylo nic. No, docela trefný název. Aspoň ta silnice klesá, to dává jistou naději. Kdyby stoupala... Teď jsme se sekli teda. Šup. Divný, můžu se rozhlížet. A nemůžu se posunout ani šipkou dopředu, ani kliknutím. Haló? Tak, dozadu to jde už. Dobrý. Tak asi nějaký dočasný buk. A už se to srovnalo. Takhle jsem vytušil nějaká stavení na obzoru. Je rozházené. Možná třeba Lukáš s Májou už podle těch stavení tuší, kde jsme. Vimperk, 145, 13 kilometrů. To musíme k Šumavě. Vimperk, 145, to bude tady ta, že jo, jo, jo. Javorník, Vacov Úbyslav. Pokračuje tady potvora jedna. Radši podívám i sem. Vacov Úbyslav bych potřeboval. To už budeme blízko, takže spíš na druhou stranu. Kosmo. No, taky ne. No to jsou mi věci. Že bych se blbě díval, je to možný. Ještě jednou a opatrně. To už jsme ve Vimperku. Nicov, tady je potvora. A tady je ta odbočka na Úbyslav. Takže to dáme sem. Dobrý. Kousek, tak. Jinak samozřejmě, abych to dokončil, zdravím Lukáše s Májou, protože oni přes tu architekturu jsou a většinou i podle tvaru stavení nebo celkově vzhledu budov dokáží aspoň částečně lokalizovat tu lokalitu. Tady bude asi hlavní. Jo. Taky je to tady takové zvlněné. Valašská něco. Takže budeme někde u hranice Slovenskem a silnice číslo 49. Výborně. To už je docela dobrá nápověda. Teď už jenom potřebuji název obce. Na 49. Pozděchov. Výborně. No a teď kde konkrétně jsme? Tady byla ta zatáčka asi.
byla tohle. Sedělo by to docela. Jestli se ta cesta tady pak rozdvojuje. Rozdvojuje, je to tam. No dejme tomu. Pozděchov, okres Vsetín. Tak, 49 pochopitelně pomohla a pak i název obce. Tady je obec. Tady bude hlavní. Je tam dej přednost a z tohohle dýchá Morava. Nevím teda, kam přesně bych se měl vydat. Kdyby to bylo lepší, já to zkusím ještě se vrátit. Jestli tam náhodou třeba nebude nějaká směrovka, nějaká odbočka. Nevypadá to. Tamhle je nějaká továrna nebo nějaké velké ZD, že by to bylo Medlovice, ale tady jsou směrovky, hele. Ještě kousek. Vyškov, Ivanovice, Švábenice, Hoštice, Heroltice. To by mi snad mohlo už stačit. Takže jsme 8 km od Vyškova. Bohdalovice? Ne. Já potřebuji Hoštice, Heroltice. Ale potřebuju ještě Ivanovice. Ivanovice na Hané, ano. Hoštice, Heroltice. Dva kilometry do Rybníčků. Našel ty Švábenice, ty jsou tady. No v Ivanovicích nebudeme, do těch jsou to 3 kilometry. Ivanovice a Švábenice jsou stejně daleko. Jak kdyby byly Medlovice. Ale my jsme vlastně na téhle křižovatce zatím ještě, že jo? To možná bude, jo, to bude sedět, tady je ten chodníček pro pěší. To dáme takhle k němu. A co to je tady to? Zahrada na rozcestí. To je zahrada, prosím, pěkně. Tohle, dobře. Jo, Medlovice, okres Vyškov. Tak, to bychom měli. No a jsme někde teda. Zákaz skládky. Snad to lidi dodržujou. Ale kudy? Tudy? To se strašně málo kdy stane, že vás to takhle vyhodí. A cedule. Skalička Kelč. Musím si dávat pozor. Kelč už vím, kde je. Musím u Valašského Mezříčí hledat. Kelč je tady. A jenom 2 kilometry, což je pohoda. Skalička. No, skalička. Skalička tady. Že bychom byli v Zámrzcích. To nebudeme. Budeme tady v Dolních Těšicích. Ne. 2 kilometry do Kelče. 3 kilometry do Skaličky. Měla by tady být kaplička po levé straně. Je tady. Takže opravdu tady budeme. Tak. Šup, a tam je slepá, jo? Fakt vypadá, že v Dolních Těšicích tady už pokračuje jenom nějaká polňačka asi, no, nespevněná. Tak jo, Dolní Těšice, okres Přerov. Dobrý. A po nějakých 10 minutách můžeme jít do posledního kola.
Jsme u hlavní, super. To by mohla být klidně i první třída, tohle. A první třída to je silnice 29. Takže zase, myslím, že Lukáš s Májou zbystřili. I když Milevsko, no, to je spíš trošku dál. Milevsko je tady. Což je přece jenom o té Plzně dost daleko. 29, to je tady ta, co vede tady, ano, na Písek. A tady je odbočka na Veselíčko, my budeme v Bernardicích. Možná. Dojedu do ulice Milevské. Tady Rybník. Nezdá se. Jedu po 29, jedu. Tyjo, to tady takhle ale nevypadá. Budem v Křenovicích. Jo. Tady ten rybník už sedí mnohem víc. I ten úhel. Takže tak. Je to tam. Křenovice, okres Písek. Dobrý. Nakonec mě trošičku zmátlo to, že do Veselíčka vedou obě dvě tyhle ty cesty. No ale. Nakonec se to povedlo. Takže máme za sebou další video. Vám bych chtěl pochopitelně moc poděkovat za to, že jste se dívali. A pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně, pokud budete chtít, tak se můžete přihlásit k odběru. Potom vás systém upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.